Takže čau lidi, já vás zdravím u mého nového videa. A toto video je bez epky, ale vadí. Ale já jsem to šel si zkusit pod zemí z dolázem, takže nech je to aj vidět. Je náhodou. Nový level 91. Úplná pecka. Pokud byste nevěděli, tak že často se natáčají hry, nebo natáčám Minecraft jako čarovný. Toto je odkaz na Kameňák. Na to jsem se ještě nedíval. Jdem na S22. A toto bude strašně krátké video. To 5 minutové. No, ještě si zkusím tady od zemí a na jednotky podzemku a konec. Jako vždycky chvilku zabere zdívat do zbroji, nebo to člověk bude koupit půl minutu do pošty ještě. A tady doufám nějaký dobrý klobouk. Bych jsem chtěl potřeboval klobouk. No to šlapí. Oni jsou dobré, ale dobře, toto si určitě kupovat nebudu. Prosím, nech mi tady padne houbička, please. Yes! Tam už je to dobré hubu. To je 11 sekund. Já to všechno jednou, nech mě nepočukoval. Já jsem Martka, pávne. To ne. Škoda. Od nějakého dobrá poslanka to ceku. Ne, to prdele. Nic, se vydá se do toho spodu a jdu pryč. Medíte kapu. Tak a ještě test. Jednotku asi jednotku. Ne, jednotku. Jako možná budu natáčet to Stronghold Crusader. Ale jako ty myslí, to by bylo tak 2hodinové video, takže by se mi asi nechcelo. Teď kdyby jsem byl někdo pryč. A prosím houbička, toto určitě chtěla. Výborně. No vlastně, tady jsem se už díval, takže tady nepotřebuji nic. Len včera v obchodě lektvare. A proč poradný lektvar? To pitla. Tady bych si se dodával. Jedna houbička. Je to už lepší. Podzemko, toto bude jako strašně krátké video. Na mě se čo nehněvajte, len to podzemko vypadne. To je všechno. A možná i toto padne. Já si za chvíli
Co? To ne... Nedá se nevyhrát, podle mě. No to se ani nemohl. Ale ježiš, nevadí. Takže čau lidi u mojho strašně krátkého videa a nové video bude až sobotu, takže čau.